Školní kontroluje situaci. A tím pádem Ičko za chvíli poletí. A Ičko letí! A Ičko se nám skroutilo. Jo? Je z rovného Ička se stalo trošku nerovné Ičko, jak zde vidíte. Ičko již není rovné. Zkusím to teď taková lepší víc, teď větší sranda. Ičko už se pomalu převažuje, si typujeme, že za chvíli poletí. A Ičko letí. No a letí a rozhodlo se. To nás tady ofouklo prachem, ale to nevadí, ale ani dřevo nevydrželo tento nápor a celkem se polámalo. A to bylo pro dnešek všechno. Jo.